Ahoj, vítám vás u svých Instagramových a Instastories tipů. Pro mě je většina věcí, které vám dneska ukážu denním kafem, ale vím fakt o spoustě lidí, který tyto tipy vůbec nezná. Tak mi dejte schválně vy na konci vidět, kolik z těch věcí, které vám dneska ukážu, jste znali. Nevím, jestli je to tady úplně vhodný říkat, ale na tenhle trik jsem přišla tak, když jsem šla ve fitku na záchod a z ničeho nic se mi rozpohybovala fotka. Jsem si říkala, jak je tohle možný, a pak jsem zjistila, že stačí na Instastories přidat živou fotku. Nevím, jak je to u ostatních operačních systémů, ale u iPhoneu se dají pořizovat u iPhoneu 6s a výš. Když už tu fotku teda máte nahranou na Instastory, tak stačí jenom přidržet display a stane se vám z toho bumerang. A pokud to podržíte znovu, tak z toho máte zpátky normální nepohyblivou fotku. Fakt jednoduchý. Pokud jste kreativní a rádi si vylepšujete svý příběhy různými malůvkami, tak se nemusíte úplně vázat na základních 27 barev, ale můžete přidržením konkrétní barvy získat celé barevné spektrum a vybrat si barvu dle svého gusta. Nejspíš jste si všimli, že Instagram degraduje kvalitu fotek nehorázným způsobem. Co já dělám je to, že vyfotím tu fotku prvně přes fotoaparát a pak ji teprve nahraju na to Instastory. Trvá to třeba o pár sekund díl, ale zas na druhou stranu se o mnohem víc sekund díl na ní vydržím koukat. Hrozně mě štve, že jsem tuto funkci neobjevila dřív, než jsem bezhlavě vymazala všechny fotky, které se mi nelíbily vizuálně, a nebo se mi smazala z afektu. Pokud nechcete, aby fotka byla již nadále veřejná, ale zároveň se k ní třeba váže určitá vzpomínka a nechcete ji úplně smazat, tak můžete fotku takzvaně archivovat, když kliknete na tři tečky vedle jednotlivé fotky. Super je to, že fotku můžete kdykoliv zase vrátit zpátky do profilu. Tato funkce není pro každého, ale pokud si propojíte Facebookovou stránku s Instagramovým účtem, tak můžete mít takový ty cool věci, jako sledovat statistiky, předávat odkazy do storíček, nebo tam máte archivovaný denní příběhy asi na 2 týdny. Tohle trik uznám teda ze Snapchatu a funguje to tak, že pokud vám nestačí ty klasický instagramový filtry a chcete si vyhrát s nějakým jiným efektem, tak si vyberte emotikon a roztáhněte ho po té obrazovce tak, aby vám zanechal jen takový ten jemný nádech, a máte super nový filtr. Aplikaci Planoly jsem už ukazovala ve svých typech na iPhone, stále ji používám a je to moje asi nejoblíbenější aplikace na plánování, ale dosti střídám s aplikací Unum, ale ta od Planoly mi přijde furt o krapet lepší. Takže pokud si chcete vyhrát s vizuálem celého Instagramu, tak jděte do nich. Pokud natáčíte předměty, u kterých nechcete, aby tam šly vidět citlivé informace, jako například SPZ-ka u auta, tak si můžete třeba vybrat text nebo nějaký emotikon a jednoduše tu na tu část, kterou chcete zakrýt, připnout. Pokud nahráváte na Instastories fotku, tak se vám automaticky zvětší a ořízne. A to není úplně dobrý, když třeba nahráváte skupinovou fotku, protože ty krajní jsou tam jakože odříznutý a vůbec na té fotce nejdou vidět. Dá se to trošku obejít tak, že uděláte screenshot té fotky a posléze ji nahrajete. Sice tam máte takový ty nepěkný černý okraje, ale ty můžete třeba pomalovat či něco tam hezkýho napsat, ale hlavně se tam vejdete úplně všichni. Existuje spousta aplikací, co vám přidá do krátkých videí nějaký cool efekty. Moje oblíbená aplikace je třeba Glitchcam. Ta apka vám přidá takový porouchaný vzhled a vypadá to docela pěkně, když děláte něco jako video selfiečko. Tohle je už konec mého dnešního videa, dejte mi like, pokud se vám video líbilo, a pokud byste chtěli vidět další tajné tipy a triky, zanechte komentář, pokud máte něco na srdce. Já se s vámi loučím a ahoj.